To, že malý chlapec Harry Potter dokázal přežít vražednou kletbu, bylo něco, co šokovalo celý kouzelnický svět. Zároveň to ale kouzelnické společenství velmi potěšilo, protože tento moment zbavil svět nejhoršího černokněžníka moderní doby, Lorda Voldemorta, a to na více než 10 let. Ani Harry, ani pán zla přitom netušili, že tento moment je spojil. Zmrzačená a rozpolcená Voldemortova duše se totiž rozštěpila ještě jednou a její část se usadila právě v malém chlapci. Jediný, kdo si v tuto chvíli spojení uvědomoval, byl ředitel školy čar a kouzel v Bradavicích Albus Brumbál a také podle toho vytvořil svůj sáhodlouhý plán, kterým chtěl definitivně zbavit svět toho, jehož jméno nesmíme vyslovit. Co kdyby se ale samotný tvůrce vitálů dovtípil, že neumyslně část své duše vložil do chlapce, který měl být jeho zkázou? O tom si zaspekulujeme v dnešní Potterově hodince. Úmyslně jsem do úvodu zařadil slovo spekulace, protože dnešní video vlastně nebude ničím jiným. Logicky z příběhu nemáme možnost vyčíst, jak by se pán zla zachoval, kdyby věděl, že v Harrym Potterově je část jeho duše. A tak vše, co zde budu zmiňovat, berte pouze jako můj názor a pohled na tuto hypotetickou situaci. Budu moc rád, když se v komentářích zapojíte a dáte mi vědět, jestli se v názorech shodujeme, nebo jestli se domníváte, že by se Voldemort zachoval jinak. Pán zla se k vraždě Harryho Pottera rozhodl na základě věštby. Tu vyřknula si byla Trelawneyová při pracovním pohovoru s Albusem Brumbálem. Proroctví ale z části vyslechnul Severus Snape a informace okamžitě přinesl svému mistrovi. Když se však dozvěděl, že Lord Voldemort se rozhodl zavraždit jeho lásku Lily Potterovou a celou její rodinu, bylo to pro něj zdrcující a právě proto se později přidal na stranu Fénixova řádu a Albuse Brumbála. Pro nás je důležité ale to, že pán zla neměl k dispozici celé znění věštby, její závěr totiž zněl, chlapec bude mít moc, kterou pán zla nezná. A právě to rozhodlo o tom, že Harry až do svých 17 let nosil v těle i kousek duše svého úhlavního nepřítele. Ten se do něj přenesl díky ochraně jeho matky, která se pro syna chtěla obětovat a bránila ho vlastním tělem. Tím ho zaštítila starobylou magií, která způsobila, že se vražedná kletba odrazila k černokněžníkovi a zbavila ho těla. Vitály ho ale udrželi na tomto světě, aniž by tušil, že právě v tomto momentu vytvořil jeden další, který nezamýšlel. No a právě tím můžeme začít spekulace. Za mě by totiž obrovskou roli hrálo to, v jakém momentě by se Voldemort dozvěděl, že v Harrym je kousek jeho samotného. Samozřejmě se to pán zla nemohl dozvědět dřív, než se vrátil do svého těla na konci 4. dílu, protože za předchozí roky došel do styku s Harrym pouze prostřednictvým profesora Quirrella, respektive svým jiným vitálem v deníku, který se málem dokázal prostřednictvím Ginny Weasleyové vrátit k životu. A ani jinak nebyl Voldemort ve styku s kouzelníky a skrýval se uprostřed lesů v Albánii. Takže jeho informovanost o Harrym Potterovi byla zkrátka žalostná až do příchodu Červíčka, který byl odhalen ze svého přestrojení a jen tak uprchnul v závěru příběhu 3. dílu. Od úvodu 4. knihy až do jejího konce měl sice Harry ojedinělá spojení s pánem zla. Ta začínal navazovat právě proto, že ten jehož jméno nesmíje vyslovit Cílil, a to díky Červíčkové péči. Na druhou stranu byl Voldemort ještě natolik oslabený, že je nedokázal vnímat. Nezdá se tak nějak pravděpodobné, že by se k Červíčkovi a Voldemortovi informace o propojení myslí mohla dostat v průběhu 4. knihy. Bartemius Krk junior byl sice s Harrym v kontaktu celý rok. Nevybavuji si ale nic, co by mohlo smrti jeda ponouknout k tomu, aby o něčem takovém začal informovat svého pána. Otázkou je také to, jestli vůbec o temné magii vitálů měl Krk ponětí a jestli by si spojení Voldemortovy mysli z Harryho vyložil jako propojení duší. Zrovna on byl velmi nadaný kouzelník, ovšem černá magie se v Bradavicích nevyučovala, Brumbál se snažil vše z vitály spojené odstranit a ani sám Voldemort nebyl v tomto tématu nějak sdílný. A přenos části duše na jiného kouzelníka byl také vlastně ojedinělý a v celé historii čar a kouzel prakticky neznámý druh magie. Suma sumárum je tedy velmi pravděpodobné, že se pán zla zkrátka nemohl ani domnívat, že kus duše by se mohla v Harrym nacházet. Proto by události, které se v knize skutečně staly, neměly být nějak narušeny a Voldemort by zkrátka získal své tělo za pomoci Harryho krve, tak jako tak. Tím jejich spojení ještě posílil. V následujícím období už ale Voldemort rozhodně mohl vyvodit více, než se mu podařilo. Podle dostupných informací víme, že pán zla měl jeden vitál stvořit až v tomto období, kdy část své duše umístil do hada na Ginny. Dokonce se uvádí, že to bylo ještě před ziskem úplného těla, a to přímo v Albánii. S tím já sice úplně nesouhlasím, ale kánon už je takový. To měl být jeho 6. vitál. Zamýšlel totiž duši rozpoltit na 7 dílů, nikoliv na 8, a vytvořit 7 vitálů, jak se to nedopatřením stalo. V tento moment ale určitě byla šance, aby pocítil, že jeho duše už není taková, jaká byla těsně před jeho pádem.
že z ní zkrátka něco chybí. Na druhou stranu, už ji předtím rozpoldil 5x a tak je zkrátka možné, že se to při vytváření posledního vitálu nedalo nějak odtušit, protože už byla natolik poškozená, že její další tříštění nepůsobilo tak, jako když to dělal poprvé či podruhé. Co ale Voldemortovi mohlo být jasnou nápovědou, bylo zvláštní spojení mezi ním a tím klukem. Harry viděl nejen myšlenky samotného Voldemorta, ale dostal se do hlavy i Naginy. Pán zla si těchto návštěv v jeho mysli všiml až v momentě, kdy Harry spatřil útok na pana Weasleyho. Voldemort se dost možná domníval, že tohle spojení způsobuje to, že si vzal Harryho krev. Chtěl se tím posílit, ovšem rozhodně se mohl dovtípit, že zatím je ještě něco víc než ochrana od Lily, kterou tím hodlal překonat, aby se mohl Harryho přímo dotýkat, být v jeho blízkosti a nakonec ho zabít. Vždyť hadovi tato krev v žilách nekolovala a rozhodně tohle mohlo být vodítko, které by ho přivedlo k pravé podstatě jejich vztahu, že jsou spojeni úlomkem Redleyovy duše. Jak by se ale Voldemort zachoval, kdyby se to dozvěděl? Důležité je říct, že úlomek duše je vázán na schránku, ve které je ukrytý, takže Voldemort by neměl možnost jej z Harryho vytáhnout a umístit jinam. V příběhu nic nenaznačuje, že by to bylo možné. Jinak by přeci bylo moudré schránky pravidelně měnit a tím zmázne přátele. Myslím, že pokud by se Voldemort o vitálu v Harrym dozvěděl v průběhu 5. či 6. knihy, nejspíše by se dál držel věštby a snažil se chlapce dostat a zabít. O jeden z vitálů sice přišel, a to o deník, ale všechny ostatní byly v bezpečí. Tedy, alespoň se to domníval, Brumbál v úvodu 6. dílu přeci jen ještě zničí prsten, ale o tom Voldemort nevěděl ještě více než rok, takže to budu brát tak, že by se nadále držel zmíněného plánu. I když by se Voldemortovi určitě příčilo zničit společně s Harrym i část své duše, pořád by to znamenalo, že se zbaví toho, kdo byl predikován jako zkáza jeho plánu a života. To pro mě potvrzuje i jeho zacházení s posledním vytvořeným vitálem Naginy. Hada vysílal na průzkumy, přímo se jim pokusil Harryho dostat o 2 roky později v Godrikově dole a přitom všem zkrátka riskoval, že by ho mohl někdo zabít a vitál zničit. Jenže měl v zádech ještě další vitály. V závěru příběhu začal Naginy maximálně střežit až v momentě, kdy si myslel, že jde o jeho poslední úlomek duše, který je ještě naživu mimo jeho tělo. Domnívám se zkrátka, že by Voldemort Harryho stejně vylákal na ministerstvo a zkrátka měl maximální snahu ho dostat a zabít i přesto, co by to způsobilo s úlomkem duše v něm. Harry navíc pána zla měl jako svého úhlavního nepřítele, takže šance, že by si z něj vychoval pobočníka, věrného smrtijeda, byla mizivá a vlastně ani to nezaručilo, že Pottera o život nemůže kletbou Avada Kedavra připravit někdo jiný. Nechápejte mě špatně, Voldemort by se určitě Harryho na svou stranu pokusil získat a rozhodně by stál o to, aby se k němu připojil. Nemyslím si ale, že by se o to pokoušel v tak pokročilé fázi jeho života. Kdyby svou moc získal zpět na konci první knihy nebo dříve, myslím si, že by se nepokusil Harryho zabít okamžitě, obzvlášť když by věděl, že je z něj vitál. Ale na základě předchozích zkušeností s ním by se pokusil z něj udělat svého služebníka. Pán zla by ale stejně příliš nedoufal, že se to povede a podle mě by zkrátka ve fázi, kdyby měl v zádech všechny své vitály, byl ochoten ten v Harrym obětovat kvůli svému maximálnímu vítězství a chlapce by se pokusil zabít. Pak tu ale máme hypotetickou situaci, která by byla rozhodně pikantnější a zajímavější. Voldemort se dozvídá, že je vitál v Harrym až v momentě, kdy jsou zničeny všechny vitály kromě hada Naginy. Ten v časové posloupnosti byl zničen až poté, co Harry v zapovězeném lese byl ochoten zemřít a Voldemort zničil svůj úlomek duše v něm. Pánovi zla by sice zbýval ještě jeden vitál, ovšem také v živém tvorovi, a jeho duše byla už tak poškozená, že už by se nejspíše neodvážil ji znova tříštit. Jak by se k informaci, že je Potter vitál dostal, jsem samozřejmě také přemýšlel. A v podstatě jediná možnost za mě je, že by dokázal vstoupit do hlavy profesora Snape'a. Ten totiž od Brumbála věděl, že chlapec musí učinit oběť, aby byl úlomek duše v něm zničen. Severus byl skvělý vnitrobraně, ale přeci jen se určitě pánovi zla mohlo podařit proniknout přes jeho ochrany a tuto informaci v hlavě najít. Samozřejmě, Harry pak po Snapeově smrti získá a tak je právě on tím, kdo ví, jak to skutečně je. Ovšem před příchodem do zapovězeného lesa o tom všem ví ani ne hodinu a je také v tuto chvíli jediný, kdo tuto informaci má. Tedy z něj by Voldemort rozhodně získat nemohl. Co by ale udělal, kdyby zjistil, že naživu ho 100% udrží jen to, když Pottera nezabije? Věštba sice říkala něco jiného, ovšem pro Voldemorta by to mělo jen jedno logické vysvětlení. Potter musí žít? Myslím, že by ale nezměnil své rozkazy a chtěl, aby jeho smrtijedi Pottera přivedli. Možná by udělal stejný plán, tedy Harry ho vyzval, ať za ním přijde, a pokud se vydá nepříteli, udělí milost všem obráncům hradu. Harry by se však naopak k informaci o nutnosti své smrti nedostal, protože kdyby Voldemort Snapeovi myšlenky přečetl, určitě by ho na místě zabil tak, aby už je nemohl předat nikomu dalšímu.
Vždyť by se v tu chvíli dozvěděl, že Snape je celou dobu dvojitý agent na straně Albuse Brumbála. Harry by tak pravděpodobně pokračoval v bitvě, snažil se zabít hada a zároveň by byl v situaci, kdy se ho Voldemort vlastně nemůže pokusit zabít. Je to sakra zamotané, co? Výsledek celé této situace by tedy mohl být takový, že by pán zla Harryho dostihl a uvěznil. Držel by ho při životě v nějaké kopce, nikdo by mu nesměl ublížit a tím by udržoval při životě oba, které měla věž dva svést v souboj. A to ať už by se Harrymu hada podařilo zabít či nikoliv. Pán zla by Pottera prostě potřeboval a nemohl by ho nechat pokračovat v odporu, nedej bože dovolit, aby byl nedopatřením zabit. Zároveň by se ale určitě nezmínil, proč nakonec Harryho nezabil, když se o to pokoušel několik let. A to by samozřejmě vyvolalo spoustu otázek nejen u smrtijedů, ale především u Harryho samotného. Ten by se mohl dovtípit, o co vlastně Voldemortovi jde. Proč by ho také jinak nezabil, kdyby zatím nebylo něco víc? A tak by mohl dospět pochopení celého problému, že jeho život udržuje při životě i samotného Voldemorta. A docela věřím tomu, že by se poté byl Harry ochoten obětovat, i kdyby neviděl to, co mu Snape měl skrze vzpomínky předat. Určitě by také stále zbýval někdo, kdo by proti nadvládě Voldemorta bojoval a pokoušel by se Harryho osvobodit. A byť se v původním příběhu říká, že by Harry měl Vitál obětovat přímo Voldemortovi a že ho musí zničit on sám, myslím si, že kdyby se nechal usmrtit jakoukoliv metodou, která na Vitáli zabírá, kus duše v něm by zmizel spolu s jeho tělesnou schránkou. Sice by skutečně zemřel a nenastala by stejná situace jako po zásahu vražednou kletbou v zapovězeném lese, ovšem ze světa by tím zprovodil předposlední, možná i poslední úlomek duše. Záleží, jestli by had přežil nebo ne. A i když porazit pána zla by bylo takřka nemožné, šance kouzelnického světa na osvobození z jeho nadvlády by byla zpět. To ale jen v případě, že by Harry unikl svému vězniteli a byl ochoten zemřít, nebo by byl náhodou zabit. Ale tohle všechno jsou jen moje názory, myšlenkové pochody a domněnky. Jak by se příběh vyvíjel, kdyby Voldemort věděl, že je Harry Vitál, se prostě nikdy nedozvíme. Můžeme o tom ale spekulovat dál společně v komentářích pod tímto videem. Já doufám, že se vám tohleto myšlenkové video líbilo a pokud ano, určitě dejte like a případně odběr kanálu Cage Dragon, aby vám neutekla další videa ze světa čar a kouzel. Také určitě mrkněte na merch dole v popisku a já doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky či jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.